Co mě tady zaujalo, je reklamní výzva, respektive nákupní apel, který na nějaké fotografie oznamuje v úterý na všechny fotografie sleva 50%. A teďka vám dám otázku. Co si o tom myslíte, když někdo udělá takovouhle reklamu na 50% slevu, jaký to má dopad na tu výslednou hodnotu produktu, když je to vlastně v jeden den o polovinu levnější. Tím pádem se logicky parazituje všechny ostatní dny, protože proč bych si to kupoval hloupě v pondělí, kdy to bude za plnou cenu a nepočkal si do úterý. Otázkou je, možná tam zavolám a zeptám se, proč to je v úterý za 50% slevu a v ostatní dny to je za 100%. A mezi tím napište do komentářů a podle toho, jestli tohle video bude mít třeba 100 lajků během hodiny, tak tam zavolám a natočím vám druhý video, kde se to dozvím, ten důvod.